názvu Five Nights at Freddy's 3, jo, natočil jsem jedničku, jestli natočil dvojku, ale já mám trojku docela rád, jo. Jako, není to zlý, předtím jsem to docela jsem si to oblíbil. Je to taková fajn hra, je to i moc děsivý. OK. První noci tady nikdo nebude, zatím můžeme vám vysvětlit, o čem to tak je, proto kdo nezná, protože Five Nights at Freddy's 3 myslím, že nebylo tak populární, jak ty minulý FNAFka, ale jo. Tady máme opravný tablet, kdyby se něco rozbilo. Zatím tady nebude, pak tady máme kamery, audia, tady ventilační systémy. Tady, když tady bude někdo, tak je musíme takhle zablokovat. Jinak nám tady vyleze ze šachty, tady někde tady. Jestli tam není vidět. Okay, první noc bude krátká, nikdo tady nebude. Už je 1 ráno, tady můžeme chillovat. Druhý noci už to začne takový těžký. FNAF 3 je takový docela hardcore, bych řekl. Myslím, že tady jsou takový tajný minihry, ty bych rád nějak zkusil spustit. Ale nevím, já bych to prostě chtěl dát aspoň, nevím, první 3 noci bych chtěl dát určitě. První 3 ještě dole, 4. to bylo vždycky, když jsem to hrál, tak to bylo takový to těžký už. Nic, audiem je může odlákat Springtrapa. Springtrap je jediný právě animatronic, který mě může zabít. Já už mě sice vyskočil a nezabil mě, jenom mi rozbil nějakou z těch věcí. Ok jo. Jestli díky tyhle kanceláře nelíbilo, že je takovou, že se může takhle kdokoliv přijít, prostě. V 2 máte flashlightku, v 1 máte vlastně dveře, ještě ve 2 máte tu masku, ale tady tyhle. Může kdokoliv dá kráčet se prostě. Tady jako uvidíte za sklem, takhle naběhne sem. Máte to jak zastavit. Se mi na té trojce někdy prostě nelíbilo, ale nevadí. Jo. Ukážu vám, jak se to opravuje, takhle, to je bude tak zdržovat v pozdějších nocích. Musím tady rozbít audio, takže nemůžu odlákat. Kamery, takže hovno uvidím a ventilace, že nebudu moc dýchat, uvidím iluze. Jo. Už je 3 ráno, hej, to jde rychle, OK, není špatné. Jo. Ušeme sem audio, jenom tak pro srandu. Zkontrolujeme tady, počkej, tady je Freddy. Hello, Freddy. Jo, nikdo tady není v těch ventilacích, chill. Takový chill. No a druhá noc už moc chill nebude. Vím, že prostě všechno oskoušíš takový chill, ale ty vole v druhý už jsem několikrát skapal. Takže on prostě zmizí sem, je tady a pak už je tady a pak už na mě vyskočí. Problém tady je, že on je prostě těžký ho uvidět. Prostě pokud nemáš dobrý oči, tak ho tady neuvidíš, protože on úplně tak tmavý, vždycky tam je schovaný. Tady ho třeba nedokážu ani za boha najít. A tady je to právě nejnebezpečnější. Když si to z toho téhle šachty, tak pokud to enormně rychle nezablokuje, tak je po vás. Prostě nejvíc nebezpečná šachta ji zablokuju hnedka. Je prostě ta nejhorší. I když nejčastěji chodí do téhle šachty, o tuhle šachtu má rád. OK, brzo bude druhá noc. Jo, já bych rád zkusil nějakou minihru, ale nevím jak. Nevím, pouštíme audio. Nic se tady neděje. Tady to můžu takhle chillovat, jo, je tady klasický nás milovaný větrák, tady postavičky, tady plagáty, další plagáty, hlavy, ok, to je docela creep. Tady ty vole medvěd bez očí. Haja. Ventilation, koš. Už je pedál, ale to je rychlý. Už je první noc je vždycky tak rychlá. Asi jenom ve trojce, první noc prostě ve trojce. Ono už je, ale už je 6 ráno, ty vole, první noc je za mnou. Ani si neškrtnul nikdo. Jo, a druhá noc to už bude hardcore. Máme tady minihru, za koho hrajeme? Crash. Jo, tuhle minihru znám. Radši tudy. Se to má jenom jeden konec, takže jdeme. Jakože ta oceána má 2 konce, ale ten druhý je těžký získat, já se o to snažit ani nebudu. Error, Jo. On se mi tady zničil. A ten růžový cápek zničil robota.
nic druhého, tady už bude spiňte, tady už bude, budou tady nějaký ty fantomáci. Tady už můžeme skapat, já bych si to měl začít dát pozor. Kde je spiňte? Kde pak ho máme? Hello. Vyšláka jednoho. On je tady, ok, je daleko ještě. A tím je to v chillu, je daleko. Vypadni. Ne, já nechtěl. Ty vole, ty sem, nebudeš tady. Tady ti radši bloknu tu šachtu. Vzhledem k tomu, jak má rád tuhle šachtu, tak bych to měl bloknout. Abych ho nejradši uližoval tady. Takže ty vole, kde je? Kde seš? Kde seš ty sráč? Tady seš. On je prostě těžko najít, prostě jak má co myslet, tak musí dát audio. Ale to je asi docela easy, protože on může odsud odejít na tyhle dvě kamery, takže když takhle uděláme a můžeme vlastně převolat. Myslím, že je tady omezený množství, jak ho můžete převolat bez toho, abyste ho našli. Že musíte ho najít na kameře a pak ho můžete. Ono se tam video error, to je špatný. To je špatný. Ty vole, dělej! Oprav se, chill, je to druhá noc, nemusím. No stress. Je tady, dobré, je to dobré. Děcko je dobré. Já bych docela rád, kdyby šlo ty ventilačky, je tu zablokovaný, takže bylo to jenom zdrželo. A už máme 1 ráno, jo. Klidná noc. Hello. Jsem. Mně se rozbilo audio, tak já jsem mrtvej. Bez audia to nedám. Dělej, oprav se, audio, to je nejdůležitější věc. Kde je? Kde seš? Kde je? Hi. Jdi sem? Ventilace error, zase. Ty vole. Furt ty errory. Jak už zastrali, to je ještě za komunismu, za socialismu, nebo kdy to bylo, proboha. Kde seš? Kde seš ty sráči? Dobrý je tady, dobrý. Dobré, 2 ráno, chill, to je v pohodička. On je úplně v pohodě, já jsem v pohodě, všecko je v pohodě. Není to v pohodě, kam utíkáš? Hello. Jdi sem zase. Nelíbí se mi to. Asi jediný problém tyhle hry bude pro mě, že ono je těžké najít na těch kamerách. Že prostě, jo, prostě, když zmizí, tak je těžké ho najít. To je fakt jediný problém asi. Jinak je to v pohodě hra. Jako nemyslím si, že bych ji dohrál, ale první že noci to bych dal. Ty už jsem vlastně jednou dal, třeba tu 4. ani za hovno. Ani za hovno tam nechod. Tady je ta nebezpečná ventilačka. Jdi sem, ty postih. Jdi tam. Jdi. No dobrý. Je tu. Ty vole, kdyby šel ty ventilačky, aby to jestli bloknul, tak je po mně. On z ty ventilačky rovnou vyleze u mě a já jsem mrtvej. Čili oprav se, to by tak seš. Ne. Dobré. To byl přízrak. Kdybych se na něho dlouho koukal, tak mě zabije a to nechci. Dobrý je v šachtě, jsi v šachtě, je to bloklý, nemůžeš, hajzle. Fuj s tebou. No vidíš, nešlo ti to. Šel jsi do šachty a já ti to zablokoval. Haha. 4 ráno, dobrý. Tohle ventilace se mi rozbila. Se udusím zaživa. Ne. Hele, už brzo, já to docela dávám zatím. Tím jsem neměl ani jednu takovou crazyovou situaci, jako asi jak se tady byla, jsem nedokázal najít, ale vždycky bylo na jedný z těch kamer. Dál se prostě nesmí dostat. Já jsem tady Sigma, já tady všechno dávám si na pohodu. Až na tyhle erory, to je ta nejhorší věc. Ta Faftorka by byla tak dobrá, abych ji dohrál, kdyby nebyly erory. Kdyby nebyly, tak já to dohrál tak do hodinky, si myslím. Bez problémů. Ale ne, ty erory tu hru podle mě jsou úplně na hovno, tu hru kazej. Když pak by to bylo až moc easy, to bych ho furt mohl jen takhle převážit dokola, to by pak byla nuda asi.
Hajc ty v šachtě, tu šachtu má prostě rád. On tak bude lézt, i když ví, že je to zablokovaný. To je prostě zoufalec. No vidíš, a už je 5 rán. I kdybych nic nedělal, tak by mě nedostal. I když maximálně kdyby se dostal sem až do té šachty, ale to ne. Ty. Tam zůstaň. Ještě 1 hodinu tam stůj. Že to si jenom mrtvola, ty vole, narvaná v obleku. Co to stejně udělal těm dětem, teďka za to zaplatíš. Kde je? Není v té šachtě. Dokud není v té šachtě, je to v pohodě, je tady. Dobré. No tak ne, dobré. Video. Kamera systém se mi rozbil, moje kamera se mi zničila, já chci koukat, na všech hlavkách miluju kamery, to je prostě moje taková vášeň ve hlavkách kamery. Co už je audio error. Aby je tam, ale zničilo se mi moje audio. Yes! Jo, banána. Kdo je tady Sigma? Já. Sir. Klapotku. No stress. Chill to bylo. Snadný to bylo. Nemám s tím žádný problém. Teďka ho zabonil. On zase ničí Bonnieho. Ne, Bonnieho mám rád, nechci, aby skapal. No, nemám ho rád. FNAF 1 je to prostě ta nejnebezpečnější sráč, ale jo, když nejradši mám asi Foxyho. Ne, bez animace Galacty. Nevím proč, prostě mluvím animace Galacty. Noc, to už ne, ne. Jo, já jdu do menu. Asi by už to bylo pro tohle video všechno, jo, dal se pevný 2 noci. Jo. Když chcete další díl, tak nevím. Je to tady 2 lajky. Já stejně udělám i tak, ale aspoň těma 2 lajkami bych věděl, že vás to aspoň trošku zajímá. Oni, co by to bylo všechno, já se s vámi